Ahoj děti, podíváme se na stranu 13, opakování násobení a dělení čísly 2 3, cvičení 1, přečteme si zadání. Vypočítejte. Klasické příklady na násobení a dělení Počítat nebudeme, budeme dopočítávat chybějící čísla v příkladech na násobení a dělení. Jak pak to budeme dělat? Sloupeček A je na násobení, čili co nám tady chybí? Chybí nám tady první číslo, které číslo vynásobím třemi, abych dostal výsledek 15. Tak, jak bych si mohl pomoci? No, násobení by mohlo pomoci dělení. Takže. Odzadu vidělím 15 děleno třemi. Tak, to víme. Rovná se 5. Tento výsledek dosadím, 5 krát 3 rovná se 15. To vypadá dobře, uvidíme, až to zkontrolujeme. Sloupeček B. Hm. Tady nám chybí druhé číslo. 6 krát kolik rovná se 12. No tak tohle mi do hnedka naskočilo, že 6x2 rovná se 12 a nedokázalo by mi tady také dělení pomoci odzadu takhle 12 děleno 6. No tak to si musím pomoci opakovaným sčítáním. Takže budu Opakovaně sčítat šestku, než se dostanu ke 12. 6, 12. Ha, to už jsem jen udělal jenom dvakrát. Takže je to 12 dv, dv, děleno 6 rovná se 2. Dvě. 6x2 dvě rovná se 12. To by vypadalo také dobře. Tak, sloupeček C. Dělení. Kterým číslem vydělím trojku, abych dostal výsledek 8? Tak, dělení pomůže mi odzadu násobení, takže odzadu budu násobit 8 krát 3 rovná se 24, výsledek dosadím 24 děleno 3 rovná se 8. Dobře, a poslední, jají, 21 děleno kterým číslem rovná se 7. Takže to mi naskakuje, že je to 3. 21 děleno 3 rovná se 7, ale tady mi násobení nepomůže. 21 děleno 7 rovná se. Tak pomůžu si opakovaným sčítáním, takže budu sčítat, přičítat sedmičku tak dlouho, dokud se nedostanu k 21. Takže 7 a 7, 14. A 7,21 přičetl jsem to třikrát, takže 21 děleno 7 rovná se 3. A do, dosadil bych, ano, 21 děleno 3 rovná se 7. Výborně, takže z každého sloupečku jsme si něco ukázali, teď to zkontrolujeme. Máme to, máme to dobře, bez vany. Takže ukázky jsme provedli, no a vyzkuste dopočítat celé cvičení.